Před několika dny zavítal do Českého Krumlova se svým pořadem Jakub Wagner. Pokud se o někom dá říct, že je skutečně celebritou, která svým významem překračuje i hranice České republiky, je to rozhodně on. Málo kdo se totiž může pochlubit, že jeho pořady v televizi sleduje doslova celý svět. Pralese jste museli lovit a jedli jste, co jste ulovili. Když máte možnost si vybrat doma, čemu dáváte přednost? No tak to je úplně jasný. Tak svíčková s 12 a s brusinkama, meruňkový knedlíky s kakaem s cukrem, štrůdl od mý Jany a víceméně jakýkoliv český jídlo. Rajská, takový dobrý tatarák, anebo obyčejný vlašák s kusem rohlíku je velká paráda. Ryby vůbec nikdy? Ryby nepatří doopravdy k mým favoritům na talíři. Já vždycky říkám, že nejlepší ryba je hovězí, nejlepší kuřecí, vepřový. Ale dlouhý roky jsem vlastně ryby nejedl vůbec, až na expedici minulý rok do Mongolska, kdy jsme měli kolem 30 pod nulou, už vlastně přes 3 neděle, a už nebylo vůbec co jíst, tak jsem si chytil lenoka, což je takový jakože pstruh v Mongolsku, a udělal jsem si ho nad ohněm a úplně špatný nebyl, ale přece jenom toho vězí o jeho vězí. Kde je nejkrásněji a kde se nejlíp cítíte? Kde je nejkrásněji a kde se nejlíp cítím, to je jedno jediné místo na světě, a to je doma v České republice. Dostanete se někdy do Krumlova i jinak než pracovně? No naopak, já se sem dostávám hlavně nepracovně, protože když už jsem doma, tak s mojí přítelkyní máme jedno velmi oblíbené město, a to je právě Český Krumlov, kam jezdíme odpočívat. Něco hezkého pro naše diváky, co byste vzkázal? Já si myslím, že asi to nejkrásnější rybářský moudro je to, které tradoval pan Werich, že život strávený na rybách se do života nezapočítává. Takže doufám, že tu budem věčně. Co vám v Krumlově chybí? Co mě tady chybí, víc kulturního vyžití pro mladí lidi. Hudební kluby třeba, větší možnost, nebo galerie. Je to spíš moc zaměřený na turisty, podle mě, tady v Krumlově. Chodíte i na nějaké akce, které jsou městem pořádány? No tak pokud myslíte třeba slavnosti, tak chodím. Co ti chybí, když bydlíš a žiješ v Českém Krumlově? Neuvědomuji si, že by mi něco chybělo. Český Krumlov je velice hezké město a v podstatě cítí se tady člověk jako na dovolené, protože tady spousta turistů, všichni se usmívají, všichni jsou uvolnění a všichni si to tady užívají. Nechybí mi tady vlastně vůbec nic. Uměla bys vyjmenovat aspoň 3 akce, které pořádá město? Velice hezké jsou slavnosti 5. listé růže, velice hezké jsou svatováclavské slavnosti, no a o masopustu, ten je snad nejhezčí v celé republice, právě v Českém Krumlově. Chodíš na nějaké takovéto akce? Chodím pravidelně a jsem nadšená lidma, atmosférou, maskama, hudbou. Kdybys měla v nastupnici od 1 do 10 ohodnotit Český Krumlov v porovnání se všemi ostatními městy? 1 s hvězdičkou. Jak se ti žije v Českém Krumlově? Tak řekl bych relativně dobře. Prostě jsme centrum cestovního ruchu a z toho vyplývají všechny výhody, ale i všechny nevýhody. Chodíš na akce, které se pořádají ve městě? Samozřejmě navštěvuju s velkou radostí a těším se vždycky na ty adventní předvánoční akce. Určitě slavnosti jsou plné kvalitních kulturních zážitků a rád navštěvuji. Nevynechám ani tak 1-2 koncerty z toho Mezinárodního hudebního festivalu, na který se taky teda docela těším. V sobotu odpoledne se Český Krumlov na několik hodin opět ocitne v dobách gotiky, renesance i baroka. O dobovou atmosféru se postará slavnostní průvod k příležitosti zahájení zámecké sezóny v letošním roce s podtitulem Od gotiky po baroko. Vilém z Rožmberka přijíždí představit krumlovským měšťanům svoji ženu Polixenu z Perštejna. And the rains came down, and the stars.
ať Bůh chrání Rožmberské dominium i celé království české.